utkání bylo velmi, velmi těžké, hlavně na psychiku těch hráčů, protože postavení v tabulce není ideální a tady jsme věděli, že musíme za každou cenu získat 3 body a když jsme tomu podřídili, změnili jsme do sestavení, hráli jsme na dva útočníky, aby jsme měli větší tlak do 16. Myslím si, že tu první půlku se nám to docela dařilo, kromě gólu, kterýho jsme střelili, tak jsme tam měli ještě další 2 šance a dneska jsme byli i, bych řekl, velmi slušní v těch standardkách, ale bohužel jedna tyčka, jednou to vykopneme soupeři z brankové čáry sami a samozřejmě s tím jedním gólem je to potom strašně, strašně těžký hrát. Druhou půlku už to moc fotbalový nebylo, byl to jenom boj. Stalo to hráčů hodně moc sil, sami si říkali o střídání, ale jsme rádi, že jsme ty 3 body získali, protože my jsme potřebovali ne jeden gól a dát aspoň 2, aby to mužstvo taky mohlo sklidnit a trošičku předvíct víc kombinačního fotbalu, i když je potřeba říct, že třeba za Olomouci si myslím, že jsme byli kombinačně na tom slušně první půlku, v Liberci taky, ale sráží nás to, že nedokážeme skórovat a to nám potom bere takový celkový klid. Takže my určitě nejsme spokojeni jak s výsledkem, tak s výkonem, hlavně v první půlce. Myslím si, že z naší strany to bylo bojácný, bez důrazu. V druhé polovině jsme se zlepšili a bohužel to nevedlo k tomu, aby jsme vstřelili branku nebo nějak vážně, kromě dvou situací, ohrozili branku, takže určitě nespokojenost s tímhle utkáním z naší strany.